Velký téma, co z těch zpráv z minulého týdne tady chceme probrat a je vlastně i v titulku, i v náhledu. Ty si tam dal nějakou tu učitelku s tou ruskou vlaječkou na klopě. Tak to, že učitelka na pražské základní škole šířila mezi dětmi ruskou propagandu, tam šlo o to, přišel s tím seznam zprávy, tam je celý ten článek, můžete si to najít. Je tam i zvukový záznam, protože žáci ji nahrávali. A ona tam začíná tím, že v Kyjevě se vlastně nic neděje, že žádný válečný konflikt tam není, nic, vlastně žádný rakety tam nedopadají, protože jí přišla nějaká fotografie, kterou teda už smazala, ale tam viděla, jako, že tam nic není, a když se podíváš na internetu na nějakou webkameru, tak tam vlastně taky uvidíš, že se nic neděje. Pak tam ty děti oponovaly a ona se jich ptala... A koliká to byla třída, nevíš? Osmá. Byla to osmá třída na základce. A ty děti oponovali, jakože prostě sledovali zprávy a tam říkali, že tam ten válečný konflikt je, že tam prostě je válka na Ukrajině, na Kyjev tam dopadají rakety, lidi utíkají a takhle. A ona se jich ptala, a jaký... Kde jste ty zprávy jako brali? Ona na české televizi, ta, která prostě jí platí Soros a takovýhle prostě ty věci tam říká. Úplně jsem si říkal, celou dobu jsem přemýšlel, odkud ona čerpá informace a na konci ona to tam zmíní, protože jim doporučí svým žákům, ať hledají informace na jiných médiích, no. Na nezávislých. A zmíní tam médium Protiproud, který vede kontra, nebo on to tak nazývá, že je to kontrarevoluční magazín Petra Hájka. Pokud tohle ten magazín neznáte, doporučuji jít na něj se podívat a už jenom když se podíváte na hlavní stránku, tak uvidíte. Je vám všechno jasný. Jo, asi vám bude všechno jasný, kde ty informace bere teda a proč má takovýhle názory. Každopádně, ta škola se k tomu postavila celkem razantně a okamžitě. Hned vlastně znemožnila ředitelka vyučovat, aby se dál vyučovala ty žáky a zároveň jí dá ty učitelce výpověď. No jako dává to smysl, protože jako takovýhle věci prostě nepatří do školy, takovýhle věci si může říkat prostě mezi svýma známýma, pokud tomu věří a může se bavit jako na tyhle ty diskuze se svýma kámošema někde, já nevím, v hospodě nebo kdekoliv jinde. A tam, pokud si budou všichni tak utvrzovat, tak jako ať si to jako myslej. Ale vyloženě jako, no, těžko říct vlastně, jakože řekneš, dezinformace nepatří do školy, na druhou stranu, ona, pro ní to dezinformace nejsou, no. Pro ní to ne, ale určitě to není. Ale tak to jsou to jako lži? Jsou to jo, prostě jako lži? Ona tomu věří. No, ale tak to by mohla být obrana pro kohokoliv. Protože ty půjdeš do školy, učitel ti tam bude říkat něco, čemu věří, ale budou to, že jo, tak ta škola na nic. No to ne, já bych se k tomu dostal. Jo, ona jako tomuhle věří, že to je pravda, hodila tam nějaký svůj komentář, ale ten komentář tam samozřejmě nepatří, protože ona má učit podle nějakých osnov a podle nějakých jasně daných věcí, které už jsou schválené, že jo. A nemůže tam vnášet jako nějaké takové věci, které si přinesla jako včera, respektive včera si něco přečetla. Takže já chápu, že ona tomu věří a že to, ale proto jsem i říkal, jako, že tohle si má říkat někdy mezi kamarádama, ale do školní výuky patří jasně daný nějaký plán, osnov a schválený učivo, který je prostě schválený z nějakého jako historického hlediska, že už nějakou dobu prostě. No. Takže těžko říct, jak rychle se stihlo zapracovat do školních osnov válka na Ukrajině, ale věřím, že tohle to tam určitě nepadlo na nějaký radě. No, tam byla ještě v té třídě prý nějaká slečna už z Ukrajiny, která jako utekla před válkou a už tam byla v té třídě a vlastně ty spoužáci říkali, že už nějak umí česky, takže asi rozuměla tomu, co ta učitelka říkala, tak ta podle mě taky musela koukat. Co jim, no, tam jako jasně, učitelka říká, ta z toho podle mě taky musela být dost překvapená, když ona jako tam odsaď utekla. A celkově, jako myslím, jako tohle je prostě pro ty děti, že jo, který tam mají toho učitele, od kterého by měli brát ty informace a něco se tam dozvědět. A teďka prostě se tam slyšeli něco, co si říká, ale co nám to tady ten učitel jako říká. Samozřejmě napadlo to nahrát, pak nějak řešit, že jo, jeden z těch rodičů to pak začal řešit s tou ředitelkou, upozornil na to asi ty Seznam zprávy. Každopádně ty se k tomu postavili rychle, pak je tady další případ učitele, tentokrát to byl učitel dějepisu, který ale ne ve škole, ale na nějaký demonstraci hlásal to, že Ukrajinu osvobozuje Rusko, že to není agresor, ale že vlastně Ukrajinu osvobozuje. Ten si to hlásal na nějakým sešlosti a tam ta škola to jako nějak neřešila.
protože prostě se to... On to byl učitel na gymnáziu, ale tam... Já jako tomu rozumím, že to tolik neřeší, nebo tolik, jak mám pro to pochopení, protože to je právě jako mimo školu a mimo výuku. No mě... jako teoreticky v rámci svobody slova si může říkat, co chce, kdo chce. Jako, že ono. Pokud neschvaluje válečný konflikt a neporušuje zákony. Tam jde o to, že dobře, on si to říká mimo školu, a teďka co se stane, když se ho nějaký student tam zeptá, prostě hodina dějepisu, a on, pane učiteli, teďka je tady prostě, tady máme konflikt na Ukrajině, tak co nám k tomu řeknete, tak tady se to hodí, vy jste dějepisář, tak my bychom tady rádi to probrali. To by mě zajímalo, jak tenhle ten člověk... V takovou chvíli pak jako by to dává smysl, ale ne jako do té doby, dokud to jako hlásá kdekoliv jinde. Protože dnes a denně se tady ve všech možných hospodách řeší věci, které prostě nejsou pravda a tak dále, respektive jsou to věci, které jsou přesně, jak ty jsi říkal ten název webu, proti proudu. A vlastně to jako není postihnutelný, protože ten člověk, pokud opravdu neporušuje nějaký zákon, že neschvaluje válku nebo něco takového, pokud jenom si říká nějaké jako dezinformace, které prostě jsou dezinformace, ale on tomu věří, tak to není jako nic špatného. No. Pro něj. Je to špatný pro okolí, pokud to bude hlásat dětem a hustit jim to do hlav, že v rámci výuky. No. Ale dokud se to prostě nestane ve škole, tak si myslím, že tam nemá ani jak se k tomu ta škola zachovat. No, to on se k tomu vyjadřoval ředitel toho gymnázia, kde vlastně řekl, že z výroky toho učitele nesouhlasí, ale z jeho prací byl dosud spokojen. Navštívil jsem několik hodin výuky, včetně moderních dějin, a musím potvrdit, že jeho politické názory se do výuky nepromítají. Tak pokud se ho zeptá teda nějaký student na tuhle situaci a on řekne, k tomu se nechci vyjadřovat, nebo prostě nevím, to dneska tady nemáme probírat. OK, dejme tomu prostě. Ale zase na druhou stranu, co on tady přímo řekl, udělali ze mě schvalovače agrese Ruska, já toto spojení naprosto odmítám, protože Rusko tam neprovádí agresi, snaží se osvobodit oběti genocidy, která tam trvá 8 let. Jako jestli tenhle ten člověk řekne něco takového, že tam neprovádí agresi, co tam provádí? Jako? No, tak prostě je to ten člověk, který je na druhé straně barikády, no, který si prostě tvrdí tu část té propagandy ruský. No. No jako... Očividně jí věří. Samozřejmě. No a tohle je vlastně, tohle už je na gymnáziu, to není ani ta základka. No jasně, no. Tam podle mě jako, když si tohle to přečteš tam o svém učiteli, který tě tam jako učí dějepis, tak si řekneš, co já tady, jako tady o tohle člověka mám brát jako informace. Jakože, dobře, on ti to tam nebude říkat, ale už bych tam na něj koukal a říkal si, pane bože. No tak kdybych já byl v té kůži toho studenta, tak prostě přesně tak si jako budeme tam tak šuškat s ostatníma studentama, že jo, prostě, že je to prostě debil, že má takovýhle názory, ale pokud to vůbec nějak nezasahuje do té výuky, přesně jak tam se vyjadřoval ten pan ředitel, tak bych s tím neměl vůbec žádný problém, no. Jako, tak co ty víš, jaký názory politický měli naši učitelé? Ne, já říkám, že vlastně by mě zajímalo, jestli to je opravdu takhle, jakože to odděluje. Jestli to je opravdu, že se ho někdo zeptal, o tom nechci mluvit. Tak třeba se o tom prostě vůbec nechce bavit, o tomhle konfliktu. No. Třeba to tam vůbec neto. Nějak nezmiňuje. Jen odrážka říká, myslím, že v osnovách existuje debata s žáky o aktuální situaci. No, já nevím, jestli to je přímo v osnovách, já samozřejmě neznám osnovy a nečetl jsem je v posledních x letech. A mě prostě asi nikdy, ty studenty to zajímá, že jo? Ale spíš se hodně řešilo, jak s dětmi mluvit o válce, to se řešilo strašně moc v médiích, že jo? A pravděpodobně se k nějakému návodu, jak s nimi o tom mluvit, došlo na různých úrovních, ať už to byl první stupeň, druhý stupeň, pak třeba střední škola a na výšce asi s ním o tom mluvit nemusíte mluvit, to už nejsou děti, tam už každý má svůj rozum a svoje vlastní informace. Ale určitě se dospělo k něčemu, protože takže si myslím, že se v rámci minimálně nějakého sezení určitě o tom bavili s těma dětma. A teď jde o to, jestli se bavil učitel dějepisu, nebo třídní učitel, nebo ředitel, nebo jestli se udělala sešlost v tělocvičně, že tam byla celá škola. Těžko říct. Nevím, jak to je. To by možná mohl říct někdo, kdo má dítě třeba na základní škole a tohle tam řešilo. Tak, co tam máš dál?
Já na toto téma mám ještě dobrý doporučení na ten podcast 559, vlastně bývalá Vinohradská 12, kde se baví s lidma, myslím si, že je tam jeden novinář, který utekl z Ruska, je to vlastně ruský novinář, který ale je proti režimu, je proti Putinovi, s tím, že on tam vypovídá, že právě utekli z Ruska, když to ještě bylo možný, a celkem dobře tam popisuje vlastně ten jeho pohled na tu propagandu, jak on to vnímá a jak to vnímají ostatní jeho kolegové třeba z branže. Takže to je dobrý si poslechnout, pokud vás to zajímá, tak myslím si, že to je jedna z posledních epizod toho podcastu 59. Je to tam hezky sepsaný. Aneta se ptá, jak dopadlo moje testování IQ. Já jsem to říkal na Patreonu, že jsem měl jít, ale to bylo zrovna, když mi začala ta dlouhodobá nemoc, že jsem byl 2 měsíce mimo pracovní proces, takže jsem to musel odložit, nezrušilo se to, naštěstí se to dalo jenom odložit, že vlastně mám teďka poukaz a dát si na jiný termín a chceme jít co nejdřív, teďka už vlastně jsem zpátky, takže půjdeme někdy. Ale ještě jsem nebyl, takže žádný výsledek nemám a jak jsem říkal, klidně se potom s váma podělím. Samozřejmě, když to bude něco, co by člověk řekl rád. Jinak budu dělat jako, že se nic nestalo. A na příští otázku odpovíš opět, že jsi ještě nebyl. A já ještě jsem nebyl a tam někdo z menzy. Ne, tady máme výsledek. Pane Kresnile, asi vám nepřišel ten e-mail z výsledky. Přesně tak ho tady posíláme ještě jednou. Veřejně. Petr Markus říká, že osnovy už řadu let neexistují, každá škola si tvoří svůj vlastní školní vzdělávací program, který vychází z celostátního rámcového vzdělávacího programu. Jasně, tak já jsem to nazýval osnovy, ale ať je to jako, co je to ono, to, že to je jako pojmenoval jinak, je jako prakticky stejný. Prostě je nějaký schválený vzdělávací program nebo schválený prostě směr, kterým se ta škola chce vydávat a to je jasně daný. A to, že si tam pak jako vnáší ten kantor nějaký nový informace, nějaký nový věci ze svého osobního života nebo svůj nějaký osobní názory, je podle mě špatně. Samozřejmě jasně, ten každý učitel má mít svůj nějaký styl té výuky, jak se má jako třeba odlišit od ostatních, jak to udělat zajímavější pro ty studenty, ale ne tam vnášet svoje vlastní nějaké komentáře. No, toho by se podle mě mělo zdržet. A často jsme to viděli, že i u nějakých třeba článků, který vlastně vychází, ať už na jakýkoliv témata v médiích, tak často vlastně je to publikované, jako že to je nějaký jako relevantní objektivní článek, ale reálně pak, když si to přečteš, tak zjistíš, že formuluje to komentář a tváří se to jako nějaký článek, který pak někdo může brát jako pravdu, ale reálně vlastně to je komentář toho redaktora, no, což ne každý dokáže jako rozpoznat. Klaudie píše, že my jsme dostali e-mail, aby jsme na tuto téma jako učitel v mateřské škole a na první stupni neřešili vůbec s dětmi. Nevím, jak to je. Nevím, jak to je a vlastně nevím, jestli... Asi podle mě nejlepší je, když máš už dítě v tom věku, který to nějak chápe, jako, nebo chápe, který jako vnímá, že se něco děje, že třeba se tě bude ptát, hele, proč do mý třídy přibylo, já nevím, pár ukrajinských dětí nebo něco takového, prostě, když se jako na to začne ptát, tak asi ty rodiče si myslím, že by měli to vysvětlit a není nutný asi na to svolávat nějakou školní valnou hromadu. Jo, taky nevím, jako kdy je ten správný věk to takhle ve školce nebo ve škole probírat asi od toho druhého stupně. Fakt nevím, těžko říct. Tak, co dále? Co dále? Mě docela zarazil ten článek, který jsem já teda četl na Deníku, ale oni to citovali ještě z nějakého jiného média. Tuším, že tady píšou SBU, to sdílel na nějakém telegramovém účtu, což je Služba bezpečnosti Ukrajiny, sdíleli nějakou tu audio nahrávku, kdy údajně volala nějaká žena, rusky mluvící, nějakému vojákovi, což měl být její jako manžel nebo její partner, který bojuje právě na straně Ruska, s tím, že se tam bavili o znásilňování. Ona mu to jakože schválila, jakože může znásilňovat Ukrajinky, ale že ať si vezme jako ochranu, ať jí to samozřejmě neříká a tak dále a tak dále. A mně to teda přišlo takový jako až moc dokonale všechno řečený v tom, že nevím,
Nenašel jsem žádný jako jasný verdikt, jestli jde o pravou nebo nepravou nahrávku, ale zrovna třeba tyhle ty věci, ačkoliv věřím, že se to na 100% děje, jakože se tam znásilňuje, to je určitě jako je spousty nahlášených jako případů a patří to asi podle mě ke každý válce, tyhle ty zvěrstva, které se dějou, to je něco nepředstavitelného. Tak tahle nahrávka mi zrovna přišla, jakože jsem tomu nedával úplně takovou jako váhu nějakou, že bych si říkal, že hele, přišlo mi to, že tam bylo řečený vlastně všechno, co by mělo být jako řečený, aby to odsoudilo ještě víc jako ruský vojáky za to, co dělají. A že to mělo být jako konkrétní nějaký příklad toho, aby byl jako důkaz, že vlastně se tohle opravdu děje, což přitom těch důkazů je jako nespočet a není potřeba vytvářet ještě nějaký takové audio nahrávky. Tak si právě říkám, jestli vůbec taková jako nahrávka je pravá nebo ne, no, protože bez pochyby asi se shodneme na tom, že ta propaganda je jako z obou stran, že? I z tý ruský, i z tý ukrajinský, že prostě se posiluje v rámci obou stran a nějaký ty zprávy se přikrášlou na obou stranách. No. Já jsem tady u toho viděl jenom vlastně ty zprávy, ale nepouštěl jsem si tu samotnou nahrávku, to pouštěl, no. Takže to nemůžu se vlastně Já jsem si to pouštěl a vlastně nevím, no. Přišlo mi, že tam bylo jako řečený fakt jako všechno. Za prvý to bylo až moc jako, teda jako strašně kvalitní a bylo tam právě řečeno úplně přesně takový to, že ano, schvaluju to ještě řekli vyloženě znásilňuji Ukrajinky, jakože to vyloženě bylo jako úplně řečený přesně, jak bys to měl mít, aby nikdo nemohl zpochybnit, že se bavili o něčem jiným, víš, jakože tam přesně padly ty slova, ty klíčové slova, které jsou nutné k tomu, aby si toho člověka osočil. Takže mi to nepřišlo takový úplně, nevím. Možná to bylo pravý, možná ne. Mně to přišlo až moc jako dokonalá nahrávka, no, v tomhle tom smyslu. Ale bez pochyby se tyhle ty zvěrstva dějou a není vlastně možný udělat nic jiného, než to odsoudit. Hmm.